Ahojte, rádi bychom vás pozvali na nadcházející akci Poslaný žít ve společenství. Tato akce navazuje na konferenci Poslaný a taky na akci Poslaný chválit. Chtěli bychom vás úplně ze srdce pozvat na tuto akci, protože věříme, že malé skupinky jsou právě to, co dokáže zapálit oheň v našich farnostech. Není to nějak věkově omezené, chceme pozvat vás všechny. Budeme tam mít řečníky v průřezu věkem, nebude to jenom my mladí. A chceme vás pozvat do něčeho, kde se budeme učit a kde budeme se zaměřovat na to, aby jsme zapalovali ten oheň v našich farnostech. Tak srdečně proto zveme úplně všechny členy právě vašich skupinek a i ti, kteří skupinku nemáte, tak to vůbec nevadí. Je to určeno pro všechny, kteří opravdu touží, aby se vlastně projevila ta boží síla v té jednotě. Protože přesně tak to taky je, že v té jednotě se projeví boží síla. Jak na tom obraze krásně, tak se držíme navzájem a vytahujeme se navzájem. Takže vás do toho srdečně zveme a pozbuzujeme, abyste se přihlásili, abyste zakusili, jak je mocné společenství v této církvi.